Další video bude, jak uvařit klasickou zabíjačkovou polévku, který se říká prdelačka. Je to prostě krvavá polívka. Když byste si ji chtěli udělat, aniž byste tu zabíjačku dělali celou, tak samozřejmě ten postup bude malinko jiný. Ale krvavá polívka, prdelačka se dělá hlavně na zabíjačkách, takže z toho budu vycházet i já. A vůbec vás dlouho nebudu zdržovat, je to strašně jednoduchý. Vařili jsme jaternice, vařili jsme jelita, vařili jsme tady ve vývaru, jo. V tomhle tom vývaru jsme dělali, ne v tomhle tom tadyhle, jo. Takže to je ten vývar, v kterém se vařilo maso na jaternice a v kterém jsme vařili vlastně i jaternice a jelita. Nechal jsem si malinko plátu do jaternic, takže to tam samozřejmě dám. Rozmíchám pořádně. Tak, rozmícháme to tam. To samý uděláme s plátem z jelit. Jo, pojďte těch krup. Jo, takže to tam takhle připu. Rozmíchám to. A vlastně my už máme de facto z nějakých 80% polívku ochucenou, jo? Protože jak ty jaternice, tak ty jelita jsou ochucený, takže teď to necháme jenom projít varem a budeme dochucovat. Samozřejmě nezapomenout tam ještě nalejt krev. Jo, můžeme klidně i teď, protože nám to hodně vařilo, takže nebude to vadit. Tak a tu krev tam také krásně rozmícháme. Ona se nám v té horké vodě srazí. Tak, teď to jenom přivedu k varu. Ochutnám, podle potřeby dosolím, dopepřím. Jo, je to prostě na každém z vás, jakou máte chuť, jak vám to bude chutnat. Nic na tom není. Každý řezník, který vlastně vám to prasátko bude zabíjet, nebo pokud se budete zabíjet sami, tak to všechno jakoby znáte, nebo znáte ten řezník. Jo. Není v tom žádná věda. Jo. Ale prostě prdeláčka se skládá hlavně z vývaru, z krup a krve. Co se týká koření, tak koření je daný právě tím prátem, co jsem si nechal z toho, z těch jaternic a z těch jelit. Jinak samozřejmě můžete ochutit ještě nebo dovonět nějakou majoránkou, čímkoliv, ale v těch jatrnicích ta majoránka byla, takže už to prostě nechám takhle maximálně dosolím, dopepřím. Takže tady ani nebudeme dělat žádnou ochutnávku, tohle to je jasně daný, takže já vám popřeju, ať se vám dílo daří, ať vám chutná, a zase u dalšího videa se budu těšit.